Krásný den, vážení diváci. Dneska přinášíme velmi zajímavé téma, jak se zbavit závislosti na jídle. No a aby jsme o tom povídali s někým, kdo o tom opravdu hodně ví, tak vítám ve studiu Moniku Kunovskou. Ahoj. Ahoj Petře, dobrý den diváci. Já jsem přemýšlel, jakým způsobem tě představit. Kdo ty vlastně jsi, protože ty jsi žena mnoha energií, bych si tak dovolil jako říct, ale asi ta, která zní jako úplně hluboko a asi nejčastěji, protože diváci tě znají určitě dobře, tak jsi pránička. Tak pro ty, kteří ví, co to je, tak je to asi jasný, ale pokud by tady byl někdo, kdo by třeba řekl, tak teď si jako úplně nejsem jistý, tak jak bys to napopisovala? Tak já bych řekla především, že je to jedna z rolí, které mám, protože všechny ty věci, které zažíváme v těch našich fyzických tělech, tak samozřejmě jsou to role. A je to tak, jak to tady prožíváme, takže když se řekne pránička nebo pránik, tak je to člověk, který nepotřebuje fyzickou stravu k tomu, aby mohl žít. Takže asi tak zkráceně, protože prána je to vlastně energie, je to čchy, ki, živa, ať se to nazývá jakoliv, tak pořád je to jenom jiný název pro energii. A my jsme to začali, nebo celosvětově to začalo používat pránici jako lidé, kteří žijí z energie a kteří nepotřebují fyzickou stravu k tomu, aby to jejich tělo žilo. A vlastně ten můj příběh se začal odehrávat už před 11 lety, v roce 2011, kdy jsem cítila, jak mi energie teče tělem. A vlastně přitáhlo mě to téma. Objevila jsem Jas Muhin, což je žena, která je z Austrálie, která nejí, já bych řekla, teď už asi tak kolem 30 let. A vlastně vyžuje se energií. No a jak přijela do Prahy ještě, tak mě to ještě víc motivovalo. Spontánně jsem 14 dní nejedla na horách a pak teprve začala ta cesta k práně, protože samozřejmě je to proces, kdy se člověk zbavuje programu, že jíst se musí. A vlastně na to, aby se žilo, takže jíst se musí. A trvalo mi 2,5 roku, než jsem se toho programu zbavila. A než jsem si uvědomila, že opravdu jíst nemusím, proto abych žila. A je to prostě báječný. A teď si to užívám už vlastně 9. rok. Si užívám tady ten stav. No a zažívám nádhernou svobodu. A o tom to asi je. Já můžu jenom potvrdit, že když jsme se tady jako potkali, tak jsem tady jako komentoval tvoji auru, která tady jako září. Teď už má trošičku jako jinou barvu, ale předtím měla nádhernou, silnou, žlutou barvu slunce. A že to bylo jako velmi příjemné, tak je velmi příjemné sedět i v tom tvém poli. Děkuji. A to jsem dneska ráno taky nic teda nejedl. Tak pojďme teďka k jedné věci. Já vlastně, mě tady přichází jako spousta otázek. Ale začal bych asi tou otázkou, tak jak jsme to jako uvedli. To znamená, proč by člověk mohl chtít se zbavit závislosti na jídle? Tak kromě té svobody, o které jsem mluvila, tak já si vlastně za poslední 3 roky jsem si uvědomila, že to začíná být téma jídla docela zajímavé pro lidi. Jednak mi spoustu lidí volá a zajímá se o pránu, o tom, jak vlastně se právě zbavit té závislosti a jak to udělat, jak začít. A je to proto, že stále více lidí si uvědomuje právě tu závislost a to, třeba někteří lidi říkají, mně není dobře, mně vlastně nedělá dobře jídlo jako takové. Ono jde o to, že na práně jsme všichni, že vlastně všichni přijímáme energii. A nejenom jakoby lidi, ale i rostliny, živočichové, protože je vědecky dokázáno, že stromy by nedokázaly vytvořit ty velké jakoby fyzické stromy. Takže je tam určitá, a díky tomu, že jenom přijímají živiny z kořenu, že to jakoby nestačí. Aby ty stromy vyrostly tak do té výše. Takže je to dokázané, že i rostliny, živočichové a i my přijímáme energii přímo. Ale samozřejmě lidé se zvykli na jídlo a zvykli si na to, že potřebují to jídlo a stalo se to takový určitý dominantním nebo jednou z činností.
Já jsem si to uvědomovala teď, kdy mám nového přítele, 4 měsíce a vlastně téma jídla se vrátilo do mého pole, do mého života, začala jsem vařit, tak najednou jsem si uvědomila, že je potřeba nakupovat, že je potřeba vařit někdy, anebo jít do restaurace, nebo prostě někde si něco ulovit. A teprve až zpětně si člověk uvědomuje, že úplně to téma jídla se vůbec z toho pole jakoby vůbec tam není. Takže já jsem vlastně to téma vůbec neřešila. Měla jsem, když se odstěhoval syn s přítelkyní, tak jsem vypala ledničku a vůbec jsem jako kdyby o tom nepřemýšlela. Samozřejmě kuchyň byla prázdná, to znamená, že si vzali to, co je, bylo potřeba. Takže bylo vtipné najednou si uvědomit, že většina lidí to má jinak, než to mám já. A je to i velmi vtipný, ale to přitom jsem si uvědomila, jaká to byla obrovská svoboda. A vlastně najednou si člověk uvědomí, že to bere ten čas, že to bere ale i energii. Myslím si, že je mnoho zajímavějších činností, než nakupovat, vařit a jíst. To není ale o tom, že bychom vůbec nemuseli jíst. Spousta lidí právě mi volá a říká, no, nebo přijedu na seminář, a nebo jsou na onlineu a říkají, no ale já se nechci zbavit úplně jídla. A ono to nemusí tak být. A to je právě to téma, které mi přišlo před 2 lety, když se mě lidi ptali, proč teda máme trávicí ústrojí, tak mi přišla vlastně odpověď, protože mě ty odpovědi chodí k lidem nebo k těm otázkám, co mi pokládají. A přišlo mi, že jíst nemusíme, že to nepotřebujeme, ale můžeme. A to je právě ta báječná možnost, protože když si uvědomíme, že fyzické jídlo nepotřebujeme k tomu, aby naše tělo žilo, že stačí naučit se přijímat energii, než se to stane automatický, protože já už vlastně vůbec neřeším, jak to moje tělo přijímá energii, nepřijímá, vůbec to jakoby nemám v poli. Ale vlastně takže jíst nemusíme, proto abychom žili, ale zároveň, když máme na něco chuť, máme něco nás zaujme, něco vidíme, nebo třeba jedeme k rodičům, někdo něco uvaří, no tak to s láskou sníme. Ale je otázka potom množství. Je to o tom, že když si chceme něco ochutnat, tak je to jenom otázka prvních pár soust nebo nějaké malé porce toho degustačního menu, co dělají v restauracích. Hodně lidí říká, že mají chuť na jídlo, ale přesně to je ono. Jak dlouho člověku ta chuť zůstane? Je to prvních pár soust a potom už je to taková spíš mechanická záležitost, kdy dojíme to jídlo, co si připravíme. Takže když si uvědomíme, a to mi přijde fakt zábavný, když si uvědomíme, že můžeme sníst pár soust a zbytek prostě necháme, nebo si připravíme jenom velmi malou porci a zjistíme, že tomu tělu to stačí, tak to je přesně to, co si myslím, že je dobré teď o tom jakoby přemýšlet nebo vůbec si uvědomovat. Protože čím víc komunikuju s lidma a chodí na pobyty nebo se o tom bavíme, tak najednou ty lidi přijedou a řeknou, to přece není možný. Já jsem si vzal hrst mandlí a šel jsem 20 kilometrů. A třeba i po pěti dnech, kdy jsme někde na pobytu a ty lidi fakt 5 dnů nejí. Ale cvičíme čikung, pracujeme s energií, meditujeme, ukazujeme si, jak vlastně, co to znamená být na práně, nebo jak to udělat, jak přijmout energii jinak než jídlem. No a pak jsou velmi překvapení, že nemají hlad, že mají hodně energie, není jim špatně. A už ten prožitek toho, že vydrží, že můžou dělat cokoliv, že jim je dobře, tak je právě to proč si přijíždí, že najednou zjistí, že jíst nemusí, no a pak přijedou domů a jak říká manželka, něco uvaří nebo vaří pro děti, no tak trošku ochutnají, ale trošku. A právě to je to vědomý přístup k jídlu. Uvědomovat si, co opravdu potřebujeme k tomu, aby to naše fyzické tělo jídlo, a uvědomovat si i, co vlastně jíme. A to je takový ten začátek, kdy já, když jsem byla v tom procesu celém na začátku, tak samozřejmě jsem se rozhodla jako beranka správná, že teda teď přestanu jíst, no když to prostě jde to. Samozřejmě je tam ten vjem, že to jde. Že vlastně viděla jsem naživo člověka, který nejedl a přesto žil. To znamená Jess Muhin, která přijela do Prahy v tom roce 2012, tak jsem viděla, že je to možné.
A to je takový ten první moment a proto i možná ta role té právičky a to, že tady teď sedíme a já o tom vyprávím, tak právě proto tady jsem, aby to lidé vůbec zaslechli, že je to vůbec možné. A v okamžiku, kdy jsem jsem se rozhodla, protože přestanu jíst, tak moje tělo dostalo obrovské chutě. Najednou jsem měla pocit, že se nikdy nedojím. Vydrželo mi chviličku, jakoby, že jsem si řekla, dobře, nejím, ale vydrželo mi to 3 dny. A pak teprve začala ta pokorná cesta, abych si uvědomovala, že opravdu jíst nemusím. Trvalo mi to 2,5 roku, protože měla jsem rodinu, měla jsem manžela a on teda dobře vařil všechno. Jde o to vlastně, že většina lidí má rodiny, má ty plné ledničky a odpojit se od toho vzít si něco z té ledničky nebo vzít si, když je to uvařené, tak to už je potom otázka vůle a také motivace, proč to udělat. Takže tohle všechno jsem si vyzkoušela v těch prvních 2,5 letech a pak najednou v tom roce 2014 jsem třeba 2 dny nejedla, pak jsem si něco trošku vzala. Pro mě jakoby vzít si něco znamenalo tam opravdu třeba plátek chleba nebo něco takového jakoby malýho. No a pak najednou jsem si říkala, no ale proč to dělám? A vlastně jsem si uvědomila, že to dělat nemusím. No a od toho konce 2014 vím, že nemusím. No a vlastně nejím, žiju, raduju se. A samozřejmě za těch 9 let nebo za těch 8 let v té čisté energii mi to přineslo nádherné prožitky. Protože ta energie, jak se zvyšuje vibrační úroveň a zjemňuje se všechno v člověku, tak si zároveň začne mnohem víc vážit toho života, těch prožitků, které máme. No a je to prostě báječný. Hmm. Co jsi udělala s kuchařkama doma? Kuchařky jsou pořád tam nahoře v kuchyni. Ale mám tam kuchařky po mamince, mám tam kuchařky. No a já věřím, že teď se k ním vrátím, protože já vlastně jsem skoro zapomněla vařit. A bylo vtipný, když jsem poprvé vařila, tak jsem měla takovou obrovskou trému, že jsem to zkazila. Takže vlastně od té doby jakoby mám kuchařky a také dokupuju jakoby vlastně vybavení kuchyně, zase potřebuju něco. Dělala jsem štrůdl a prostě jsem neměla váleček, takže naopak je to vtipný. Přítel se mi smál, protože jsem válila, to těsto jsem válila skleničkou, no prostě báječný. No poradila jsi. Já jsem teď, jak jsi to říkala teďka, tak jsem myslel na třeba ženy, které se na nás dívají, které řeší takový ten každodenní rituál, co zas budu vařit, jo, co zas budu muset jako vymyslet. Takže to je možná jako velmi inspirativní a říkat, co kdybych tu svoji rodinu převedla k takovému, a teď nemyslím úplně jako nejíst, ale ty jsi to řekla moc hezky, nemusím jíst, můžu. A já třeba na sobě sám pozoruju, že je vlastně velmi příjemné pozorovat na sobě, že jím jako s určitou radostí a jím vlastně tehdy, kdy mám pocit, že to jako, tak jako přirozeně přichází, že jsem ztratil ten rituál ráno, v poledne, večer, mezi tím nějaké svačiny, takhle by to mělo být, takhle se to děje. Je to něco, co by mohl být takový ten jako první stupeň, jak si nechat jako do sebe vstoupit tu svobodu s tím, že nemusím jíst, že bych se podíval na ten svůj třeba denní rytmus? Jak ty to vnímáš? To je právě ono, co si říkáme s lidmi, když se o to zajímají, jak to udělat, jak vlastně začít. To znamená, první je takové to, že vůbec si uvědomí, že to lze. Že lze přijímat energii jiným způsobem, nebo jakoby žít bez té fyzické stravy. A potom je ten druhý krok, uvědomit si, přesně jak ty to říkáš, uvědomit si, co do sebe dávám, jak často jím. A také, jestli jím tehdy, kdy cítím, že toto tělo potřebuje. Protože myslím si, že velká část lidí jí přesně z toho režimu. Snídaně, oběd, večeře. A stačí třeba si dát větší oběd a potom člověk třeba večer nemá hlad, ale protože všichni jí, tak prostě si to jídlo taky dá. Nebo kolegové jdou na oběd v poledne, tak si prostě to jídlo jde na oběd taky, co kdyby. A když se lidi ptají na to, jak začít, tak je to o tom uvědomit si, co člověk jí, kolik toho potřebuje, uvědomit si, jakou motivaci má k tomu, aby vůbec jakoby, k tomu jídlu se dostal. No a potom začít snižovat vlastně
ty velikosti porcí a ideálně i samozřejmě snížit počet těch jídel. A takhle postupně najednou vlastně my si začínáme uvědomovat, že nám stačí mnohem méně jídla. Že také většinou lidé říkají, jím, změnil jsem úplně jako kdyby množství toho jídla, ale také kvalitu toho jídla. Že najednou začnou se víc zabývat živou potravou. Protože já, když jsem začala, tak jsem byla vegetariánka, takže jsem jedla syrovou stravu, nějaké oříšky a to mi moc pomohlo k tomu, aby se člověk detoxikoval. Takže když jsem potom přestala jíst, tak jsem neměla žádné propady váhy, neměla jsem žádné úbytky energie a podobně, protože vlastně už to tělo na to bylo zvyklé. A mně přijde, že právě to je velmi, protože vlastně je to o těch prožitcích a je to o tom procesu. Je to ten proces poznávání našich skutečných schopností. A naše schopnost jakoby absorbovat energie je jedna z přirozených schopností, kterou máme. Ale zároveň máme i ty vnější smysly. To znamená, že chutě je jeden z vnějších smyslů, tak proč si to neužít? Takže pro většinu lidí si myslím, že je velmi příjemná vlastně ta zpráva, že jíst nemusím, no ale když něco vidím nebo chci něco ochutnat, tak si to ochutnám. Ale jak říkám, ne jakoby velké množství, protože to potom není potřeba, ale prochutnat si to, udělat si tu chuť, prostě pár sous nebo nějakou malou porci. A tohle mi přijde báječná taková, nechci říct kompromis, ale to užívat si to jídlo, ale jenom tehdy, kdy opravdu vím, že si to chci užít. Je to něco výjimečného, něco, co neznám. Když člověk jede do zahraničí, jo, a vidí tam něco, co třeba vůbec nikdy neviděl nebo nejedl, tak proč si to neochutnat, ale zase ne o těch porcích. No. Mně to přijde, jako kdybys popisovala, můžeme vystoupit se závislosti na myšlence, že jídlo potřebuju ke svému životu, ale mohu si ho ve svém životě nechat jako zážitek. Ano. To znamená, tak jak popisuješ, někde vycestuji, někde jsem na cestách a tam vidím různé jako jejich delikatesy, tak proč je jako prostě neochutnat, když je to součástí života? Pojďme ochutnávat. Přesně, já třeba, protože jsem byla čtyřikrát v Číně a tam samozřejmě je úplně jiná strava, takže já jsem byla studovat image medicínu, kterou vlastně teď praktikuju a tam normálně se vařilo v Kundavelu, v tom centru, kde jsem byla, takže lidi chodili na jídlo a já jsem potom šla se projít nebo jsem byla běhat a podobně a někdy jsem třeba viděla nějakou placku nebo něco, tak jsem si ji koupila úplně výjimečně jednou za čas. Ochutnala jsem pár porcí a zbytek teda s pokorou jsem jakoby dala pryč, jo, ale vlastně šlo o to jenom jakoby ochutnat. Když jsem tam byla poprvé, tak samozřejmě jsem to ochutnala několikrát, no a potom už jsem říkala, jo, to vlastně znám, tak to nepotřebuju, no a pak to zase přirozeně jako odešlo. Ale ten pocit jako je, to neznám, to bych chtěla ochutnat i tam a samozřejmě ještě v Číně ten kult toho jídla je poměrně velký. Tam jako kdyby je to opravdu na každém kroku to jídlo. Takže to tam jakoby bylo toho spoustu novýho, no ale tak to bylo poprvé, po druhé, no a pak už vlastně jsem to všechno znala, takže tam už nebylo potřeba se tím vůbec zabývat a zase přirozeně to z toho od toho člověka jakoby odejde. No ale máme oči a tím zrakem absorbujeme velké množství informací, no a jídlo vlastně také nositel těch informací. No. K tomu se ještě dostaneme, protože možná jsem to chtěl jenom i pro sebe jako zrekapitulovat, takže dobře. Tak teď jsem si jako řekl, dobře, není to úplně nutný pořád jíst, můžu si to v životě nechat jako zážitek pro zábavu, aby mi bylo fajn. Zároveň vlastně dokážu tím pádem pomaličku snižovat svoje porce, to znamená začnu jako o tom vědomně to spíš jako cítit, co a kdy potřebuju. No a teď právě ty jsi to jako otevřela, to téma, protože já mám pocit, že to jídlo k nám v tu chvíli začne mluvit. Jestli ho zrovna potřebuju, v jakém objemu a co to jídlo vlastně přináší. A ty teď vlastně jako popisuješ, že teda v tom jídle jsou zároveň samozřejmě taky informace, které do mě vstupujou. Jak to vidíš? Já, když se dívám na jídlo, tak vidím, jestli svítí nebo nesvítí. Protože to je vlastně, co je jídlo? Jídlo, když vezmeme, tak vlastně slunce září na celou planetu a rostliny díky fotosyntéze tak vlastně produkujou a vyrábí to, že rostou. No a potom živočichové většinou jí ty rostliny, někteří potom ty živočichy a my potom jíme ty rostliny a ty živočichy. No a vlastně tady
je to o tom, kolik v tom jídle toho světla je, té sluneční energie, těch fotonů. A já vlastně jenom jsem si vzpomněla na ten, a zkrátila jsem ten proces, že vlastně je možné absorbovat tu energii přímo přes kůži nebo jakkoliv. Teď už to běží automaticky. Tak to je vlastně takové to zkrácení. No a je pravdou to, že vlastně v každém jídle, které do sebe dáváme, tak je informace, protože ty potraviny, které přijímáme, tak někde vyrostly a záleží, kde vyrostly, kdo je utrhl, jak byly zpracované, týká se to samozřejmě i zvířátek, takže jak to vlastně bylo celé zprocesované. No a to jídlo jde nějakým procesem, někdo je doveze, někdo je případně uvaří nějaký polotovar a vlastně v rámci celého tohohle cyklu tak do toho jídla vstupují informace z vnějšího prostředí. No a my potom vlastně tu energii ve formě jídla plus ty informace sníme, no ale právě ty informace nás jakoby ovlivňují. To znamená, že spousta lidí různě zkouší, aby přestali myslet, aby se uklidnili v emocích a podobně. No a to je báječný, samozřejmě, protože když přestaneme myslet na blbosti a uklidníme svoje emoce, tak je nám dobře. No ale i to jídlo je zároveň třetí složkou toho našeho bytí. Protože to jídlo, ty informace a energie, kterou do sebe dáváme, tak samozřejmě ovlivňuje náš mikrobiom, který je v našich střevech. Mikrobiom, který on není jenom ve střevech, ale je vlastně na kůži všude. Ale je to soubor všech těch virů, bakterií, to, co vlastně potřebujeme. Ale v tom mikrobiomu jednak je to součást našeho imunitního systému, ale zároveň tam jsou hormony a neurotransmitery, které jsou vyráběné. No a potom vlastně to ovlivňuje naše nálady, ovlivňuje to naše emoce. No a dostáváme se k tomu, že jsme to, co jíme. Protože v Číně například říkají, že vlastně ten třetí mozek, to znamená vlastně ta neurální síť, která je ve střevech, tak zcela zásadně ovlivňuje. Je to ten císař, který ovlivňuje celé to bytí. Potom mozek je jenom ten vojevůdce, který to řídí, ale to důležité se odehrává v našich střevech, protože podle toho potom ta kvalita toho života je. Ale je to nejenom to, jaké máme emoce nebo jaké máme nálady, ale je to součást i toho, jestli to tělo je zdravé. Protože já jsem měla chronickou kolitidu, to znamená, to je chronický zánět tlustého střeva od 18 let a díky práně a díky vůbec tomu životu. Už když jsem byla vegetariánka, tak se to uklidňovalo, no ale teď je to úplně v klidu a vlastně jsem zdravá, nemarodím a tím jakoby nepotřebuju potravinářský průmysl, nepotřebuju zdravotnictví. Samozřejmě, když by se mi něco stalo, zlomím se nohou a podobně, tak to je něco jiného a nepotřebuju ani farmaceutický průmysl a to je báječný a je to zase ještě další krok k té svobodě a k tomu, že vlastně pročišťuju celou tu vlastně to fyzické tělo. Tím potom, když se pročiští to tělo, tak se zároveň, nebo jakoby vnímám, že se mi více a více otevírá intuice. Více a více vlastně, i když vidím a mám otevřený třetí oko, tak vlastně ty vnitřní smysly, intuice, vlastně vnímání srdcem a také pokora, láska, všechny tady ty kvality, tak se otevírají, protože se člověk stále více a více uvědomuje, že vlastně skoro nic nepotřebuje. Já už o tom mluvím stále častěji a častěji. No a potom, když člověk toho moc nepotřebuje, tak je ve větší svobodě. A také to důležité je, že když toho člověk moc nepotřebuje, tak mu úplně odejde strach. Protože součástí v našich polích a i v kolektivním poli je, že v minulých životech, nebo ať to máme různě vztahované, nebo prostě ty programy tam jsou, že jsme někdy umřeli nebo jsme byli v nedostatku. A tohle to je jeden z programů, který brání lidem přestat jíst, protože právě to berou jako, že je tam ten zápis v tom podvědomí je, nemám jídlo, tak to je ohrožení života. A myslím si, že tohle to je velmi silný program, kterého je potřeba se zbavit. A právě díky tomu, když se člověk uvědomuje, jak postupně snižuje počet jídel, snižuje vlastně tu potřebu nebo to množství, tak najednou zjistí, že mu stačí opravdu velmi málo, třeba jedna porce. Byla jsem na nějakém semináři úplně u bratra, který on dělá dýchání, semináře o dýchání.
A tam jsme se bavili, byly to úžasní lidi, asi 25 lidí. A pán říkal, já jim jednou denně, úplně přirozeně. A to je přesně ono. A přitom to byl prostě normální chlap. Jako, a to je právě na tom to báječné. Každý, aby si vlastně našel to množství jídla, které potřebuje jeho fyzické tělo. Protože, a to jsem hluboce přesvědčená o tom, že je to určitá závislost a že jsme se v průběhu toho, jak to bylo dostupné, to jídlo, protože dřív to dostupné tolik nebylo, tak jsme si zvykli, že vlastně všechno můžeme, máme ty kupy obrovské, jdeme do restaurace taky, dostaneme poměrně velkou porci. No a myslím si, že většina z nás nebo většina lidí se jakoby přejídá. A není to o tom, že by byli silní nebo podobně, ale že to jídlo nahradili, nebo spíš to jídlo nahradilo prožitky jiného charakteru. Já když vlastně čím méně jsem jedla, tak tím více jsem prožívala tu každodennost, tu radost a podobně. Já jsem zkoušela před několika lety chvilku jíst a úplně jsem cítila, jak se mi zavřely ty smysly, jak to na mě padlo. A vlastně uvědomila jsem se, jak je nepříjemné, když to tělo se jednak naplní tím jídlem a jednak to, jakoby cítila jsem to úplně jako otravu. A samozřejmě, jak říkám, každý to potřebuje nějak jinak. Já, mojí rolí je opravdu jakoby nejíst a nějakým způsobem to ukazovat nebo být součástí v tom práneckém poli, ale ty lidi běžní, myslím, že stačí, když si uvědomí jenom, kolik toho opravdu potřebují. A už to je báječná jakoby změna v tom životě. Protože jako, jakmile nebudou závislí na jídle, tak jim odejde strach, že to jídlo mít nebudou. A to v současné době považuji za docela jakoby zábavné. Nechci říct důležité, protože ty slova, jakože musí, mají něco důležitého, to už jako nerada používám, takže spíš je to vlastně zábavný. Když takhle za tebou chodí spousta lidí a řešíme tuhle otázku, jestli jako řeší, jak přejdou a jestli mají přejít a všechny různé otázky, jsou nějaké takové jako oblíbené mýty o práně obecně? S čím lidi jako přijdou, že si myslí, že to tak je a odejdou s tím, že to tak není? Je něco, co bys mohla ze zákulisí takhle pustit ven? Tak ten první mýtus je, že když přejdu na pránu, tak už si nikdy nic nemůžu dát. To mi volal jeden pán a večer já se vysílala, takže se mi nedovolala. Ráno jsem volala mu zpátky jako na nepřijatý hovor a on říká pozdě. A já, co pozdě? Už jsem se najet. A říkal, 21 dnů jsem vydržel nejíst a bylo mi nedobře, jakoby fakt jsem dostala hlad, tomu tělu nebylo dobře, 21. den. No a já jsem se vás nedovolal, tak jsem se najet. A já říkám, no to je skvělý, no tak jste se najet, tak jste si to užil, no a už zase jíst nemusíte. A on, jak nemusím jíst? A já říkám, no nemusíte zase jíst, tak to zase prostě pokračujte. A to jde? A já říkám, no právě to jde. A to je přesně ono. Teď jsi mi jenom připomněla, že se mě sem tam lidi ptají, jestli jsem vegetarián a já říkám, nejsem a moje tělo jí maso jenom, když si o něj řekne a říká si o něj jako velmi málo. Mm-hmm. Ale vlastně nejsem nic. Tak to jenom jako připomíná tohle. Dobře, tak to máme jeden super mýtus, tak který takže máme tohle, další? Tohle je ten největší mýtus. Druhý mýtus je, že to tělo, když nebude mít ty živiny z toho jídla, takže vlastně nebude fungovat. To je ještě z toho takového vegetariánství, že teda, když nemám živiny nebo nějaký ty něco z toho masa, poměru. Tak nemám to v tom poměru, takže vlastně pak se to kazí a to tělo nebude vyživované a podobně. Já když jsem byla v Shaolinu měsíc, tak tam právě součástí praxe je stav bigu, což my jsme tam 18 dnů nejedli, bylo to 150 lidí. Jsme tam praktikovali čekung, to znamená pracovali jsme s energií pod vedením Sumentanga, což je mistr naší školy. A vlastně 18 dnů tam ty lidi nejedli. A Sumentang už asi sedmý nebo druhý den, třetí den tam potom říkal to, co jsem prostě nevěděla, že v okamžiku, kdy člověk přestane jíst, tak ten mikrobiom, to, co máme ve střevech, tak začne vyrábět všechny ty živiny a všechno to, co fyzické tělo potřebuje, tak to začne vlastně vytvářet z energie. Protože ty střeva se vyprázdní, všechno je jakoby prázdné a vlastně ta energie potom vyživuje ten mikrobiom a ten vytváří stejným způsobem jakoby z toho jídla, protože stejně to jídlo je jenom vlastně nějaká energie a vlastně v rámci trávicího soustavy
trávicího toho systému, se vlastně snažíme dostat tu energii z toho jídla zase zpátky. A takže mikrobiom pomocí energie dokáže vytvářet všechno to, co moje tělo potřebuje, tak vytváří vlastně jenom z čisté energie. No a tam je to ještě víc uklidnilo, protože když se mě lidi ptali, jak to dělám, já říkám, já nevím, jak to moje tělo dělá, ale mám naprostou důvěru, že je mu dobře, je mi dobře. Teď jsme 4 dny lyžovali, běhám, teď jsem začala líst a podobně. Jezdím na kole, prostě plavu, dělám spoustu věcí, takže to není o tom, že bych nic nedělala, jenom ležela a měla málo, jakoby jenom abych přežila, ale je to o tom naopak, že mám obrovské množství energie a no ale hlavně fakt si to užívám, protože a nejsem zdržována tím jídlem. A jak říkám, není to pro každýho, to já vůbec nechci tady říkat, musíte být všichni na práně, nebo jako, ale mluvíme o tom, že jíst se prostě nemusí. A je to o tom, aby si každý našel svoji pravdu. Protože to důležité, nebo to, co si myslím, že je podstatné, aby každý se nacítil, aby vědomě přistupoval k tomu tělu. Aby začal si uvědomovat, co to tělo potřebuje. Přesně jak jsi to říkal, že moje tělo, když někdy maso potřebuje, no tak se ho klidně dám. A najde si tu svoji vlastní formu, najde si tu svoji vlastní pravdu. Protože já tady mluvím o sobě, jak to mám, jak jsem to jakoby prožívala, nebo jaký jsem měla ten proces, ale každý to potřebuje nějak jinak. A vlastně jde o to začít vnímat sám sebe. Začít vlastně být si vědomí sama sebe. My jsme to řekli jako sebevědomí a máme to s tím spojený takový ty lidi, co jsou sebevědomí, takový ty. Ale ono to není o tom, je to o tom vědomí si sama sebe. A když se ptáš ještě na ty další mýty, tak hodně často přijdou lidi právě to, že tomu nevěří. Jo, že vlastně nedůvěřujou a říkám, no ale v tom případě nedůvěřujete sami sobě. Když jste byli voláni a to téma prány se k vám dostalo, že vlastně vůbec vás to zaujalo, nebo vám třeba tomu tělu není dobře z jídla, tak tam je nějaký impuls, proč se tím začít zabývat. Tak to začněte studovat nebo začněte si toho všímat, začněte to pozorovat, protože je to o tom jenom na chvilku, jdu k jídlu, přitáhne mě nějaká emoce, ježiš, to bych si dal. Dobře, tak se na to podívám a podívám se, jestli to chci nebo nechci, jestli to moje tělo to chce nebo nechce. Co to vlastně ve mně chce? A většinou je to jenom ta emoce, že jo? A vlastně v okamžiku, kdy člověk začne dělat něco jiného, a to je to ego. My se dostaneme k egu, k tématu ega, protože ty chutě a všechny tady ty myšlenky, to jsou součástí mysli z toho ega, které máme. A stejně jako malé dítě, když se třeba bouchne, začne plakat a my ho přesměrujeme pozornost, hele, pojď se podívat na něco, tak přestane plakat a úplně na to zapomene. Stejným způsobem je velmi dobré, když lidi řeknou, no ale já mám na něco chuť, já vůbec myslím na to, tak stačí přesměrovat pozornost, stejně jako u toho dítěte. Protože vlastně ego je malé dítě, které pořád něco chce, má pocit, že něco potřebuje a podobně. No ale v okamžiku, kdy přesměrujeme pozornost na něco hezkého nebo jdeme něco dělat, i kdyby jsme šli vytírat nebo mít nádobí, tak se odpoutáme od toho tématu a najednou zjistí lidi, no jo, ale já jsem si v poledne jsem něco si chtěl dát, je večera, já jsem na to úplně zapomněl. Nebo zapomněla. A to jsou přesně ty momenty, kdy vlastně, i když třeba člověk řekne dobře, tak jakoby mám pocit, že si něco mám dát, tak ještě je tam pořád ten krůček a kdo to chce, co ve mně to chce. A řekla bych, že stejně jako meditace, yoga, různé duchovní směry, tak i vlastně ten proces tady toho zkoumání sama sebe a tady toho vědomého přístupu, nejenom k jídlu, ale i k životu, je prostě součást nějakého, já nemám ráda slovo duchovní rozvoj, ale je to spíš součást objevování sama sebe. Objevování té vlastní pravdy. Spousta lidí teď se ptali na to, jaký máš názor na to, jaký máš názor na to, ale já říkám, můžu říct názor svůj, ale může to být blízko vaší pravdě, ale najděte si tu vlastní pravdu. Proto já teď hodně s lidmi už vlastně 3. rokem, od té doby, co vlastně začaly ty různé situace, které jsou v tom vnějším prostředí, tak dělala jsem hodně online a dělám i harmonizační programy, ve kterém dlouhodobě právě každodenně se zabýváme tím vědomým životem
Praktikujeme qigong, to znamená, začínáme pracovat s energií, ale také otevíráme ty vnitřní smysly, uvědomujeme si tu intuici přes různá cvičení a je to jenom opět to objevování sama sebe a to nejdůležitější objevení lásky k sobě a přijetí sama sebe, protože hodně lidí zajídá, že vlastně je tam něco, že třeba se jim něco nepovede, no a jdou a nají se. A jídlo je taková jako, je to forma odměny nebo utěšení. Jedna paní říká, sedím u počítače a jen tak vdechnu dvě čokolády. Jo, a to je přesně ono, že lidé jídlo používají vlastně na to, aby zajedli nějaký špatný emoce. Že když vezmeš, že vlastně tady v centru našich emocí, tady v tom solaru, kde se stahují ty emoce, ty nepříjemné, tak je tam i ten žaludek. To znamená, když přijdeme, jsme nešťastní z něčeho nebo prostě máme nějakou těžkou situaci a máme stažený solar, tak to jídlo, vlastně díky tomu jídlu se nám to uvolní a také přes to trávení toho jídla stravujeme ty emoce. No a v okamžiku, kdy člověk je v radosti a vlastně ta témata, která ho dělají nešťastným, a je to práce, vztahy a podobně, protože za mnou chodí hodně lidí na konzultace a samozřejmě pořád řešíme tady ty vztahy a nejvíc takový to vztah k rodičům, že 20 let řeší vztah k tátovi a podobně. No, stačí to prostě jenom přijmout a vlastně uklidnit se, uvolnit, protože součástí toho pranického života nebo toho protékání je ta průtočnost, je to, že člověk je uvolněný. Je uvolněný a vlastně ta energie protéká, protože stejně jsme jenom energie, tak je to takové, jsme součástí celého toho bytí. Je dobře, že diváci asi neviděli, jak jsi mluvila, tak já byl, mě tady přicházely jako všechny možné jako postavy a byl i ten mistr tam byl a tak jsem jako tady poskakoval skrz tebe v různých tématech. A ještě bych se vrátil k těm mýtům, protože já zase slyšel, tak nic nepijete, nebo pijete jenom kávu, tak co je třeba, jak bys jako postavila do nějakého svého světa tohle? Já třeba zase budu mluvit o sobě, protože taková forma ještě víc než pránici a zase to je posuzování, který vlastně nedává smysl, ale pak jsou bretariáni, kteří ani nepijou, ani nejí. Já nikoho takového neznám, protože většinou i kamarádi, kamarádky, co nejí, tak ale pijou. Já třeba piju vodu, čaje, sem tam kávu, ale třeba když jsem sama na chatě, tak najednou zjistím, že je dvě odpoledne a že jsem vůbec nic neměla. Ono jde o to, že když jsme v kontaktu s jinými lidmi a ty biopole, vlastně ty naše informační pole se prolínají a tím, že hodně pracuji s lidmi, potkávám se s lidmi, máme konzultace, tak samozřejmě určitým způsobem jsem ovlivněna jejich jakoby tématy a tím informačním polem, se kterým se potkám. Takže potom ta voda nebo to pití mi pomáhá spláchnout ty jako kdyby emoce nebo nějaké jakoby se očistit. Protože pořád jsme dominantním materiálem v našem těle je voda, takže ta voda pomáhá. A proč bych si to, někdo říkal, jak můžeš pít a tohle, já říkám, no a proč bych si to neužila? Není tam kalorie, nebo prostě, takže tu vodu beru tak jakoby součást, ale jak říkám, když jsem třeba sama na chatě, nebo jsem, že nepotkávám lidi, tak opravdu najednou zjistím, říkám si, já jsem vlastně vůbec dneska, vůbec jakoby ani se nenapila, protože když nejsem vyloženě nejdu kuchyní, tak si to člověk vůbec ani neuvědomí. A to je právě ono, že člověk, že vlastně na to vůbec jakoby nemyslím, nebo že tam odejdou ty myšlenky na jídlo, na tyhle ty vnější zdroje. Já hodně to, co děláme s lidmi, je právě to uvědomění si toho vnitřního prostředí. Protože všechno, co se děje kolem nás, je na nás, jestli my se necháme do toho pole vstoupit a jestli se necháme ovlivnit tím, co se děje ve vnějším prostředí. To znamená, že to už pak je součástí toho uvědomění si sama sebe, té vnitřní integrity, kdy mě neovlivní vlastně vůbec nic. Ani žádné jakoby, ty těžké věci, odešly mi rodiče nebo byly nějaké těžké věci v mém životě a stejně, jako kdyby člověk postupně zjišťuje, že když je v té vnitřní integritě, tak to všechno přijímá a to důležité, nebo to,
to zábavné je, že to neposuzuje. Ať to mají ty lidi ostatní jakkoliv, potřebuješ se rozčilovat, tak se rozčiluj, že? Ale vlastně pak člověk přestane posuzovat na dobrý špatný. Jo? Ztratí se tam ten vjem té duality. Vlastně je to velká radost a jako, ono to vypadá divně, ale člověk se ráno zbudí a s tím dětským jako, tak co nastane, jo? Je to takový rozzářený, protože ví, je jasný, že občas nastane něco špatného, něco se nepovede, ale vlastně to, jo, jasně, tak se mi to nepovedlo a jdu dál a je to takový plynoucí a když se člověk nezabývá v nějakýma minulostma a podobně a to, co bude a ty strachy a podobně, tak mu to úplně se pročistí. Je to pročištěný. A potom se tam neodehrávají nějaký tlaky, všechno je takový jakoby uvolněný. No a člověk nemusí ani tak přemýšlet, co bude dál. Samozřejmě potřebuji naplánovat semináře, to plánuju v té aktivní. Když mi přijde, že mám udělat, třeba teď budu dělat jarní harmonizační program od začátku března a právě na 3 měsíce, tak to jako je potřeba naplánovat, udělat stránky a podobně. Nebo když jsem dělala Centrum světla v Praze, tak jsme potřebovali rekonstruovat, takže jsem potřebovala sehnat ty řemeslníky a podobně. No ale právě tam se to odehrávalo všechno v lásce, v tom, že jenom jsem si uvědomila, že potřebuju řemeslníky. Přišel mi obraz, že mám zavolat kamarádovi, zavolala jsem mu a hned se to takhle odehrávalo. Hmm. A vlastně to je právě ono, že člověk, když je v klidu, tak mu začnou chodit automaticky nebo přirozeně mu začnou chodit informace a ty vstupy, obrazy, mě chodí teda obrazy, já jsem obrazová, takže mě chodí obrazy, i když léčím lidi, tak vlastně chodí obrazy nebo energie potom protéká tím tou fyzickou schránkou mojí, tak vlastně přes ty vstupy, přes ty vjemy a já jenom následuju ten impuls. Třeba teď jsme chtěli jet na hory a nemohli jsme sehnat ubytování, nebo přítel nemohl sehnat ubytování. A já jenom tak jakoby jsem tak lehce se jakoby sklidnila. No a během 5 minut jsme měli ubytování u báječné rodiny. A navíc to byla ještě paní Češka, takže to bylo úplně fantastický. A všechno dopadlo úplně nádherně. A jde o to následovat tu intuici. Ale spousta lidí říká, no ale já nic nevidím, nevnímám. No ale to je proto, že jsou zahlcený těma vstupama zvenku. A to je i tím jídlem. A proto, když čím méně jídla a čím kvalitnější jídlo, tak tím méně jsme zahlcení a tím potom celý ten systém funguje lépe. Vlastně máme přístup k té intuici, protože ono stejně přijímá toto srdce. Jo, to srdce vlastně ví a ono přijímá ty informace, pak se to samozřejmě projeví jako myšlenka. Přijde nám to jako kdyby na mysl, ale tím přijímačem je to srdce. No a pak je to jakoby jednoduché, že člověk nepotřebuje se nějak za ničím pachtit nebo o něco bojovat. Je to v té lásce, no. Radosti, jako radost. Já opravdu jako velká radost. Víš co mě tam pořád jako přijde jako úplně pro mě teda tak jako osobně klíčové, je jak vlastně rozděluješ i to v tom tématu jídla o tom, že to je o tom, že ve chvíli ta vlastně vnitřní svoboda přichází, když já si uvědomím, že můžu, ale nemusím jíst. A zároveň jsem jako v bezpečí. A že je to jako velké poznání, když si jako člověk jako opravdu u jakéhokoliv tématu asi zjistí, nemusím to dělat, nebo můžu to dělat. A zároveň ta svoboda přichází s tím, že já si můžu říct, a když už mám tohle za sebou, tak se můžu rozhodnout, jestli chci, anebo nechci. Mm-hmm. A že to je jako veliká síla. Takhle já to jako vnímám celou dobu. Jsem chtěl jenom zmínit, ale zpátky jsem se chtěl vrátit ještě, jak si popisovala to svoje centrum. Protože teď jsem měl takový jako pocit, že ono je fajn, lidi jsou třeba i z dálky, kteří se na nás dívají, ne všichni se můžou dostavit nebo setkat se s tebou fyzicky, ale tak to je asi fajn ten online, to myslím, že je skvělá věc. Ale pro ty, kteří vlastně to asi dostupné mají, tak ty popisovala, že jsi teda vyrobila si nějaký svůj světelný prostor na míru a tam s těma lidma dokážeš je jako doprovodit v těch tématech, když něco si potřebuji jako vyřešit, jestli to takhle správně chápu. Je to tak, je to Centrum světla. Já jsem teda před 5, teď už vlastně 6 lety dostala takový jakoby impuls, že mají být vytvořené 3 centra. Jedno v Praze, jedno někde v České republice a jedno potom někde u
nějakého ledovce nebo někde, že to první centrum bude na takovéto setkávání každodenní, pak to větší centrum bude právě na ty týdenní pobyty, nebo tím třeba, když jsem pracovala s nemocnými lidmi, tak oni neměli třeba kam odjet na týden se uklidnit. Tak mně přijde takový jakoby chráněný prostor na to, aby ty lidi tam mohli pobít a nemusí vůbec nic dělat, nemusí se ničeho zúčastňovat. A třetí centrum už je vyloženě meditační pro lidi, kteří už ty témata, ta témata v životě si jakoby vyrovnali a už jsou uklidnění. Ale to centrum světla přišlo jako první a já jsem byla koncem minulého roku 3 týdny ve tmě. A opravdu jsem tam tak jakoby zpracovala nějaká ta témata spojená s lidmi, takové ta služby k lidem, kdy to taky u mě nebylo úplně zdravý. Měla jsem pocit, že pro ty lidi se můžu rozkrájet, nebo jsem měla to, tak to jsem tam nějak pouštěla. No a přišla jsem ze tmy, byly Vánoce a po Vánocích se projevilo právě krásný prostor pod vlastně blízko botanické zahrady, blízko Karlova náměstí, kde máme krásnou místnost a jsou tam i terapeutické místnosti, ale není to právě jenom o mně. Mým úkolem je spíš držet, kamarádka říká space holder, že jenom držím prostor a to světlo, tu záři, ale je to o tom, že tam vlastně bratr dělá semináře o dýchání, protože jak dýchat, oxygen advantage, někdo tomu říká butejko systém a podobně, protože lidé neumí dýchat, přece jenom je to pro ně náročné, dýchají hodně hrudníkem jenom. A vlastně kamarádka, ona pracuje s terapeutickými ladičkama, kamarád tam má muzikoterapii, je tam spoustu jakoby programů, je tam i 12 aspektů kvantového krystalu, o tom, jak stahovat z toho kvantového pole, jak vlastně vytvářet tu realitu. Takže je to o tom, že člověk si objevuje sám sebe, protože na začátku potřebujeme nějaké metody, než se dostaneme k tomu, že už jsme v sobě a žádnou metodu nepotřebujeme. A ani není důležité, jestli člověk jí nebo nejí, jakoby, protože už je. Už to, vlastně když to vezmu, tak dřív to bylo takové to mít, že jo? Hodně jsme potřebovali něco mít, teď se máme naučit být a myslím si, že abychom se, když se naučíme být, tak pak už můžeme žít v tom propojení toho lidství a božství. A v tom centru právě nabízíme jakoby různé věci a každý si v tom najde něco. Kamarádka tam bude tančit, budeme tam jakoby dělat, nebo už to děláme vlastně od dubna minulého roku. A jsou tam různé přednášky, jsou tam různé semináře, ale je to proto prožitkové. Je to proto, nejsou to přednášky o tom, že tak a teď to takhle dělejte. Ale je to o tom, pojďte si to vyzkoušet, pojďte si zadýchat, pojďte si užít zvuk, pojďte se naučit zpívat alikvotně. Ne proto, abyste to dělali pro druhé, ale pro sebe, pro tu radost. Jakoby prostě užít si to tam. V té radosti a objevit sám sebe, protože mně přijde, že teď s tou novou realitou a s těmi novými energiemi spousta různých terapii nebo toho, že to už je takové, jakoby to souvisí s tou starou realitou. A nemáme se zabývat minulostí. Stačí to jenom jakoby být v té přítomnosti a uvědomit si, dobře, tak někdo mě naštval a dobře, tak se to prostě odehrál, no ale teď už to není. A vlastně to třeba, když Petr Litvík hraje na Hanrami a my jenom tam tak ležíme, tak nás to úplně dostává do jiných jako kdyby rovin. Ale je to ten prožitek. Není to, že člověk poslouchá druhého člověka, jak to má, ale sám prožívá to hezké. A proto to centrum je. Jednak tam opravdu jakoby mě přijde, že to tam září, že jako je to nahoře, jsou tam velká okna, a vlastně je tam krásný výhled do zahrady pod Emauzama. Takže nádhera. Ten celý ten program, ale i ty programy, co dělám, i ten harmonizační program, tak je postavený na tom, objevte si sami sebe. Protože nejsou žádný gurové, nejsou žádný učitelé a každý ten člověk má svoji pravdu. A jde o to si tu pravdu objevit. Spousta lidí, víš co, ještě co se týče spránu, jak jsi mluvil o těch různých dogmatech, tak hodně lidí má právě nastaveno, že se nevěří. Že vlastně nevěří té svojí intuici. Oni třeba řeknou, no mě třeba přitahuje téma prány, ale nevěří si v tom, že by to dokázali.
Protože vlastně my jsme tak, jak vlastně ty malé děti si důvěřují, že jo, žijou ten, tu radost, žijou tu, prostě tu, tu nádheru toho života, prožívají to, ale jak tam tohle nesmíš, tak si přestaneme věřit. A jde o to najít zpátky sami sebe, najít zpátky tu důvěru v sebe. A v okamžiku, kdy má člověk v sobě důvěru, tak vlastně začne důvěřovat té intuici a pokud intuice ho dovede k práně, dovede ho, že bude dělat cokoliv, ale v té důvěře jde, následuje ty impulzy a ten život se mu krásně poskládá a celé se mu to otevře. Protože já jsem původně byla projektový manažer a stavila jsem velké objekty za 100 miliony. Prostě od toho, od plánu až po realizaci, včetně marketingu, včetně všeho. A v roce 2014 ke mně přišel projekt skoro za 500 miliardy. A já jsem tak jakoby vnímala, říkám, já ale už se nechci nořit do toho, do těch peněz a tady toho běžného developerského světa. No a ten projekt potom byl prodán. A celá se to, a já jsem říkala, ale já nevím, jestli co je správně. A ono se to prostě událo. Jo, a otevřelo se léčení, terapie, otevřelo se a najednou se to krásně otevírá a teď mám pocit, že vlastně lidi se ptají na budoucnost a já zásadně říkám, nebo i když vidí budoucnost, tak nebo teď méně, protože ta budoucnost je vlastně kolem nás. Máme potenciál, ten je vlastně neomezený a jde na nás, kam zaměříme pozornost, tak to se jakoby bude odehrávat. A k tomu, abychom dali průchod realizaci těch našich snů nebo toho, co chceme, tak potřebujeme mít důvěru v sebe a otevřené srdce. Protože to otevřené srdce je vlastně nejvíc, protože nejvíc s lidmi na konzultacích bavíme se o tom, že nedůvěřují sobě a že vlastně mají nějakou formu zavření. A může to být třeba, že v dětství prožili něco špatného a to srdce se jim zavřelo. Ale to bylo v dětství. Takže vlastně jde o to, to pustit, zpracovat. To právě děláme pomocí image medicíny, kdy jdeme do časoprostoru, kdy se to odehrálo a vlastně jenom to změníme ten obraz, vymažeme ty negativní věci, smažeme ty programy, ty obrazy, které v tom člověku zůstávají a ono se mu to obrovsky uvolní. A je to velmi rychlé a vlastně tady ta forma změnit sobě ty programy, tak jdou opravdu pomocí těch obrazů okamžikově. A neříkám, že ty lidi vidí nebo musí vidět, ale stačí jenom důvěřovat tomu procesu. A jde to fakt jako okamžikově. Nemáme se trápit, nemáme něco dělat dlouhodobě. Jo, ale jde o to, že si to tady prožíváme a my jsme se bavili o tom, že jako, já neznám nikoho, kdo by si řekl, tak a teď budu na práně, když se bavíme o tomhle tématu, střih a jsem na práně. Ono jde o to, že pro mě bylo zábavný, když jsem se k ní dostávala, když jsem jako kdyby se dostávala a měnila sama sebe, objevovala sama sebe a jenom jsem se najedla, pak jsem si to vyčítala a tohle. Tak to je právě ono, že jenom pak zpětně se dívám na to, jaká úžasná radost byla, když se to podařilo, když vlastně jsem cítila, jak mi se zesvětlalo tělo, ale zároveň s velkou pokorou jsem si užívala, nebo teď zpětně vidím, jak báječný byl ten proces, ty prožitky. Jednou to člověk zvládne, jednou ne. A proto přece tady jsme, aby jsme prožívali tu každodennost. Protože kdybychom všechno měli takhle, no tak to by potom nebyla ta správná prča, že jo? No, jakoby si pojmenovávala takovou jako praktickým způsobem, že ono je vlastně někdy tak trošku méně důležité, kam jsme došli, ale jak jsme si tu cestu vlastně užili. No a milí diváci, v podstatě jsme se dostali od jídla k prožívání sama sebe, k tomu, jak si více věřit, jak si užít celou cestu. A to si nám všechno, Moniko, tady dneska jako fakt s velkou láskou děkujeme, přinesla. Moc ti za tohleto povídání děkujeme. Já teda jsem tady s tebou normálně v záři. Nevím, jestli to kamery jako zachycují, ale je to opravdu jako nádherný pocit. A moc děkuju za takové povídání. Jsem moc šťastný, že jsme mohli i zprostředkovat případně lidem, kteří třeba mají zájem o to se o té problematice více s tebou dovědět, tak určitě budou vědět pod naším videem, kam se mají obrátit. A moc děkujem.
Já taky děkuji za prostor a za to, že jsme se tady takhle mohli povídat, protože samozřejmě i přesto, že vysílám, tak pro mě být takhle před kamerama není úplně jednoduché. No, takže děkuji za ten prostor, za tu báječnou atmosféru, kterou jste tady vytvořili. No a všem divákům vlastně přeju, abyste si našli svoji formu, abyste vlastně si uvědomili, co je pro vás to nejúžasnější a to podstatné. No a přeju lásku k sobě a radost v každém okamžiku toho bytí. Děkujeme. Děkujeme.